Vodácká sezóna je v plném proudu a co si budeme nalhávat? Málo kdo z nás si umí představit, že celý den na vodě stráví jen o vodě. No řekni. No ano, ale i na řece platí jasná pravidla, a to zákaz pití alkoholu. To by se teď ale mohlo změnit a nulové toleranci možná odzvoní. Tak. No. Ahoj! Ahoj! Vodákům se opět otevírá šance prolomit nulovou toleranci k alkoholu. S takovým návrhem přichází vládní strana ODS, která ve sněmovně navrhuje toleranci 0,5 promile. V praxi to znamená, že by si vodák mohl dát 2 10-stupňová piva, případně skleničku vína. Z mého pohledu tenhle návrh je spíš ochrana těch slušných lidí, ne těch, kteří jedou na vodu, aby tam popíjeli od rána do večera. Ochrana těch, kteří se zastaví někde na oběd, dají si jedno pivo, tak aby jim nehrozila pokuta. Vodáci ale často jen u jednoho nezůstanou. 15 piv denně. Půl litr kořalky. On jak prostě pádluješ, tak spaluješ. Víte o tom, že třeba teď platí nulová tolerance alkoholu na vodě? Já jsem o tom slyšel jenom nějaký zvěsti, ale furt tomu nevěřím. Asi ani ne. A asi se ani o to nebudu nějak starat. Přitom pokuta se může vyšplhat až k částce 100 000 korun. Já myslím, že když se pije s mírou, takže se to dá zvládnout i s tím alkoholem. To pivo si myslím, že k tomu prostě patří. Stejný názor ale nezdílí ani někteří straničtí kolegové autora návrhu. Beru to jako prolomení určitého limitu a to přiznám se, že se mě teda osobně vůbec nelíbí. Ať vím, že toto by byla tolerance pouze do 0,5 promile, tak nemyslím si, že to by byl správný krok. Najdou se ale i podporovatelé možné změny, a to i v opozici. Já ten návrh podporuju, ač sám alkohol nepiju, myslím si, že zákonem bychom měli řešit věci, které jsou problematické a které jsou vymahatelné. Blízko přijetí byla stejná změna už před 3 lety. Nakonec ji ale zákonodárci nepřijali. Pokud tentokrát návrh projde, počítá s výjimkami. Tolerance nebude platit zdaleka všude. Nula zůstane tam, kde by se vodáci mohli v dráze motat větším lodím. Veronika Rohlíčková, CNN Prima News. Na českých